Zdarec lidi, tady Lordrain. Vítejte u nového videa, kde si společně projdeme quest Wolf Whistle. Quest, v kterém se dva asistenti mocného druida dostali do potíží a jediný, kdo je může zachránit, jste vy. Quest vám dá intro do skill Summoning, což je vyvolávání spektrálních zvířat pro bojové účely. Pokud se vám video bude líbit, nezapomeňte dát like a odběr. A my se na to společně vrhneme. Quest najdete ve vesnici Teverly, kousíče od Lodestoneu naproti vodního mlýna. U Pickup Sticks si vezměte quest a rovnou zaměřte zpět směrem na portal. U staré studny naleznete Scaletrixe, asistenta druida v nesnázích. Po krátkém dialogu vám bude sděleno, že opozdělí druidi by se rádi vrátili, ale Boulotrixe zajali trolové. Ale všechno se mění s naším příchodem. Jako pořádní hrdinové se vydáváme sami zkontrolovat situaci dole ve studně, kde na nás čeká opravdu velká spousta trolů. A náš hrdina sám usoudí, že i na jeho enormní sílu by tohle bylo trošku moc. Budeme tedy muset vymyslet jiný způsob, jak zajatého Boulotrixe zachránit. Vraťte se zpátky k Pickup Sticksovi a nahlašte nepříjemnou situaci, do které se Boulotrix dostal. Pickup Sticks vymyslí řešení, pro které budeme potřebovat vyvolat mocnou příšeru Wolpertinger, která je schopná zasít strach do mysli nepřátel. To by mělo stačit k tomu, abychom toho chudáka vysekali z potíží a zachránili. K vyvolání ale budete potřebovat pár surovin, které druid buď neví kde dál, nebo si musíte sehnat sami. Jako první věc budete muset najít vyvolávací měšec, který naleznete v šuplíku ihned nad příbytkem druida Pickup Stickse. Hra říká, že ji najdete pod ponožkami. Druhou věcí, co budete potřebovat, je maso bílého zajíce, které obdržíte hned vedle v domečku s potřebami pro mazlíčky. Můžete si zde rovnou koupit i psího kamaráda, o kterého se můžete starat. Potom se vraťte zpátky ke studni a běžte lehce levou stranu na kopec vlky. Najdete tam mrtvého druida, který vám dá vlčí amulet. Se všemi těmito předměty se zpátky vraťte k Pickup Sticksovi, který vám vyrobí přípravek na vyvolání Wolpertingera. Kromě výroby speciálního amuletu jej budete muset ještě nabít u obelisku hned za Pickup Sticksem. Nemusíte se bát, že byste věci ztratili, jelikož všechny předměty spojené s questem Pickup Sticks očaruje a kdyby sám je podařilo ztratit, najdete je zrovna u něj. Potom, co máme nabitý amulet, si vydáme zpátky ke studni a vychutnáme si cutscénu, kdy Wolpertinger očaruje troly a vy tím zachráníte druida. Po krátké cutscéně i hned potom, co zachráníte zmláceného Boulotrixe, je už konec questu. Schrábněte odměny a užijte si pocitu, že jste někomu zachránil život. A to je vše, dámy a pánové. Quest je zhruba na 10 minut běhání a je částečně dabovaný, takže pokud holdujete angličtině, doporučuji si vyslechnout, o co v questu jde, protože moje verze je velmi stručná a je hlavně pro ty, co té angličtině moc nedají. A stejně si chtějí zahrát randsky. Díky, že jste dokoukali video až do konce a možná přihodili like a subscribe. A my se uvidíme zase u dalšího videa. Zdarec!